Lidi, já vás zdravím, takhle v úterý večer, cca kolem 8 hodiny. U streamu, u herního streamu, na který jsem se zatraceně hrozně moc těšil, se přiznám, jako měl jsem šílený nutkání začít tu kampaň hrát, protože, a zdravím i tebe inkognito, protože se hrozně moc na to těším, jo? Jako fakt šíleně moc, protože dneska budeme hrát Star Wars Battlefront 2. Tu kampaň prostě, která, hele, já nevím, jaká bude, jestli bude krátká, dlouhá, who cares, protože budeme hrát za Imperium, za strong female charakter, jak by řekl Tartarus. A to je prostě naprosto úžasný. To je prostě naprosto úžasný, lidi. Jak říkám, těším se na to a jak se dneska máte? Musím se vás zeptat. Vidím, že Michal Tichý se těší taky. Zdravím Korvina, zdravím Siestu a díky moc za ten subscribe, zdravím Inkognita, zdravím Jakuba, Tomáše Števového, Presy, Báriu, prostě zdravím lidi všechny, Aleše Sofina, všechny, co jste sem přišli. A Inkognito, já se tě opravdu hrozně omlouvám, ale někdy se to podaří, někdy se to nepodaří. Jo, to prostě, to tak je. Ano, přesně tak, to bude kampaň, která vlastně bude patřit do kanonu těch Star Wars. Ty ses byla Presy, jako ty jezdíš na kole tady v tomhle počasí, prosím tě, to nedělej, ty bláho, to prostě, to fakt není dobrý nápad, jako to fakt není, umrznou ti ruce na řídítkách nebo něco, jo. Tomáši, mám tě rád, mám tě rád, to je všechno, co ti řeknu. Ne, fakt lidi, fakt jako opravdu, já jsem včera bylo 0,00, nebo respektive dneska 0,00102, tak jsem klikl a teďka jsem to viděl, ne, že už to tam je, že už se to dá hrát, ne. Instaluju hudku, ty vole, já mám nainstalováno už 3 dny, jako jo, prostě, protože mám nějaký ten preorder, nebo já nevím co, takže prostě asi tak, jako. No lidi, a inkognitová otázka nás směřuje směrem k anketě a hele, vy víte, já mám bordel na, ježišmarja, mám zastraný brýle. Vy víte, jak vypadala Call of Duty, jo? A tam chudáka nebo jeho stigurka prostě zabíjeli skopčáci, jo? OK, hele, to jako válka, jo? Válka. Tomu rozumím, jo. Ale teďka, jako fakt chcete, aby chudáka Stigurka zabíjeli rebelští teroristé, jo? Takže dáme anketu. Ta hra má 3 obtížnosti. To už jsem se díval. Má 3 obtížnosti. A já se nebudu ptát, jako jestli chcete, aby jsme to hráli na tu nejmenší. Ale rozhodně se vás zeptám s dovolením, jestli to budeme... Budeme hrát... nebo na... Takhle. Já teda jako tak nějak předpokládám, jo, protože se známe, že jo, takže jako... ale tak, hele,
protože jsem tento, jak se to jmenuje, demokrat, jo, tak vám hodím to straw poll, jo. Hodím vám to straw poll a... OK, hodím vám to i do chatu. Jo, máte to v chatu. Trevisy. To ještě ještě na druhém boku mám taky bordel. To inkognito to vůbec není pravda, hele. To vůbec není pravda. Když vyhraje ta, budeme to hrát na tu. Když vyhraje ta, budeme to hrát na tu, jo? Jo, jako tričko, jo, chápeme se, jo? Budeme hrát za ty hodný, Bario. Samozřejmě budeme hrát, Bario, za ty hodný, což znamená, že budeme hrát za Imperium, budeme se snažit vnést pořádek a řád do galaxie, protože galaxie je sužována rebelskými teroristy, takže my se budeme snažit, jo, jako chápeme se, Bario. No, je tam easy, ale na to bych to hrát nechtěl. Jo, to zase jako, jo, aspoň nějaký. Mulťák nechci dát, jako. Hele, takže jak vypadá ta anketa? Podíváme se, jak vypadá ta anketa. Hele, střední obtížnost 13 hlasů, hardcore 6 hlasů, jo. Hele, víte co? Přesně, Michale, přesně jak píše Michal. Rebelové jsou ti zlí, Korvine, to je úplně jednoduchý. To je úplně jednoduchý. No. Toto blbne. Proč to tak blbne? Proč to tam nezůstane? Takže... OK, je rozhodnuto. Hele, lidi, takže obtížnost, gameplay. Takže máme tady jednička, Explorer, což je jakože taková ta lehká, pak tady máme dvojku, což je Soldier, to je prostě taková ta střední, a pak tady máme trojku, což je Special Forces. Víte co? Hele, já vám děkuju, že jste chtěli, abych to hrál na tu střední, jo, ale kurva, kdo jsme? Lidi, kdo jsme? Necháme to na to nejtěžší. Uf. Jste nachystaní? Uf. Nic, přátelé. Jdeme na to. Jdeme na to. Ty, já nemám zaplej zvuk plochy, jo? Dobře, takže ještě ne. Takhle. Třeba to hraju ve full screenu. Ty, já, jako, ty bláho, hele, lidi, jako, já se přiznám, že... Já nevím, jo? Já fakt nevím, jak mám nastavenou grafiku, jo? Prostě... Jo, tady totiž není žádný, jako, nějaký takový to lehký... lehký, jako... Já nevím, jo? Prostě... Já nevím. Jako, mám nastavenou grafiku takhle. Hele,
já potřebuju takovýto nastavení grafiky, aby mi to řeklo, jo, čtyři varianty, já si vybral tu největší, jo, bohužel to se zatím nějak nespárovalo s NVIDIA, takže prostě takhle, hele, uvidíme, jaký to bude, prostě jdeme na to, lidi, jdeme na to. Slyšíte to, doufám, dobře, takže... Tomáši, hele, na to klikneš a to se tady někde zobrazí, to výročí. Nebo já nevím. Ale v každém případě hrozně moc gratuluju výročí. Takže lidi, jdeme. Tomáši, je to skvělé. Díky moc za ty 4 měsíce, Tome. Monka Malar. She's highly trained. Deception. Infiltration, extraction. She's special forces. Budeme hrát za babu. Aiden Versio. Inferno Squad. Commander Versio. You must be important. Si kurti debile. Look at me. So let's talk facts. That's what I'm here for. Jsou tam titulky, Tomáši. You have the activation code. I've got the ability to help you out. Just give me the code. You know we can really use someone like you. Just help me and I'll help you. It's that easy. I'm gonna get what I want eventually. My best technicians are slicing into your droid right now. Take on my offer. All I want is the code. The Empire's time has come. You don't have to go down with it. You're right. The Empire's time has come. VZ-626. VZ-626. Takže lidi, hrajeme tady za tu kočku hispánskou. A celé evidentně se nějak jako rebelským teroristům, jo, povedlo prostě zajmout, jo, zajmuli i droida a tady se teďka díváme tím droidem, což je VZ-626. A oni ho chcou slicenout, protože ten terorista, ty vole, šok. This ID tank can't do a thing. Tak. Droid, execute the plan. Download the ship schematics from their computers. No a teďka ovládáme tady toho droidíka. Attention crew, we have an enemy droid on the loose. Send reinforcements immediately. Don't touch that. Wow. Use the ventilation system to reach me.
No. Teda ovládání je takový trošku divoký. Teďka slajsuju tady ty konzole. Nevím přesně proč, ale něco mě říká, že bude dobrý to udělat. Jo, vidíte tady ty dva rebely? Trojka je ten šok, ty vole, můžu šoknout toho? Nemůžu šoknout toho droida. Aha, tam je to, tam je ventilace, pozor. Tě zase než se naučím, jo, stealth, ty vole, OK. Tak jako my jsme mistři stealthu. Vidíte ty teroristy? Oh, ups. Jde nás to hodilo, ty jo. Tak to byl první ryb teda, no. Já jsem si nevšiml, že tady jsou ty... To se může stát každým. Tady nenajdu žádný memento. Tam co si je? Tady co si? Tady co si je? Tady co si je? Ha,
Takže toto jsou kolektivy, to nejsou mementa, to jsou kolektivy. OK. Půl asi jenom malý drojtík, přece byste mi neublížili. Tady nekoukej vůbec, tyho, dívej se jinak, tyho. A jsme v prdeli. Ups. A dobrý, tady už víme, jak na to. Jo. Tak jako, protože je rebel. A to asi nezabilo, že? Aleši Sofine, vůbec nevím, že se tady používají nějaký pohledy, ono mě to přepíná nějak samo. No a jsme kde? Já nevím, já už jsem si toho robotka prostě zamiloval, jako. Fakt, jako. Nemůžu pustit své imperiální kamarády. O, tyhle, teď jsem se úplně lekl. Teďka zabijeme Akbara, že by. Aha, tak nezabijeme. Tyhle to je jako... ty vole, lidi. A bože. OK. DH-17 Blaster, no tak jako to chceme. Jo, takže C-čkem se... Jo, aha, no tak to teda vůbec... Jo, aha, C-čkem, jo. Dáme anketu, který lepší pohled je. Let's prime the hyperdrive.
To si asi všimnu u těch mrtvol, že? A do prdele. Úplně dobrá situace. Zestak slouží rebelům. Agent Hask, I've reached the communication center. Deleting the message will trigger their alarm. Be ready for extraction. Tohle jako netrignulo alarm, jo? Mhm. No tak úplně ten stealth se nepodařil. Ty vole, ještě jsme to... Lidi, tak toto jasně patří do toho kanonu, jo? Protože teďka odstraňujeme zprávu, která má upozornit na to, že budeme u Endoru. Wow. I'm on the move. So is the Corvus. Myslím, že máme malilinko problém, jo. To není dobře, jako, jo, prostě i v té Call of Duty nás bylo podstatně víc, jako. Jako mám trošičku strach, jako ne, že by jako moc, jo, ale kolik tak může být posádka monkalamárskýho křižníku? No dobře, no, ale jako aspoň občas vole, viděli jste to? Tady jde normálně zavřít ty dveře, že to rozstřelíte, ty vole. Oh yes. Oh yes.
Ať mi nikdo nevpadne do zad. To je jako velká místnost, jako a velká místnost je něco, co fakt nechcete, jako. Umírám. Ty vole. To oni mě zabili jako. Puste Erso domů. To byla zase velká místnost. Scum. To vůbec jako se nebojím, jo? Jako je to úplně v pohodě, jo? Máme to pod kontrolou tu situaci. No, úplně jako v klidu je to. Do prdele, tady jsou dvě patra. Jo. Tady budou určitě i nahoře, že? Byl nahoře. Já to věděl. To je změna, co? Šmejdi rebelští. Strop. Ty vole, tam se něco otevřelo. Ty vole, toto je nějaké heavy trooper. Ty vole. To byl heavy trooper. Miluji pušky s dalekohledem. Znova, jo? OK, to zní fér. To zní fér.
No ale tak to byla moje chyba, nedávali jsme si pozor. Looking for enemies. Já můžu používat ten skener, to není špatný. Jako relativně dost velké už se to možná vypadá. Jo, takže tady teďka si musíme dávat pozor na ty, co přiběhnou, jo. Pojď. A do prdele. No. Okay. OK. OK. Dobře. Ten co? Ten poslední? Jo, kulomečíci, no. To byl kulomečík, no. To byl kulomečík, lidi. Birela, jako vždycky. Zapálíme si v klidu, jo, prostě. Ale máme jako zatím 4 smrti. Jo, jako myslím si, že 4 smrti, dvakrát umřel robot a dvakrát umřela ta baba, jo. Tak to jako není tak hrozný. Tam to chce mít větší distanc. Je to nějaké snadné? No, ty vole, jako hele, víš co, tak toto je takový, Aleši, to je takový intro, jako jo, prostě to... Jo, a už jsme teda dvakrát umřeli při tom intru. Jamaleku, jedeme to na Special Forces, nebo jak se to jmenuje, ta třetí obtížnost. Ty vole. No. Já se chci dostat z tama ven, ty vole, chci se dostat z té rebelské lodi. Jestli jsem to dobře pochopil, tak, děj tady tohodle se odehrává před bitvou u Endoru. Jo, jestli to dobře chápu. Jo, protože tu ten, jak jsme tam mazali ten tu zprávu, tak to byla zpráva právě o tom, že ta Imperial Fleet čeká u Endoru skovaná. Jo, a my jsme teda smazali tu zprávu a díky tomu admirál Akbar ve
šesté epizodě mohl zařvat tu památnou větu It's a trap. Admirál Akbar, pro ty z vás, kteří neví, tak to je ten s těma velkýma rybýma očima, jo? To je prostě admirál Akbar. Přesně tak, jako rebelský zrádný admirál Akbar, přesto, jo, přesto, že pověsti praví, že ho vychovával hodný pan Tarkin. Jo, hodný pan Tarkin vychovával pana Akbara a přesto pan Akbar se proti němu postavil a šel na stranu rebelů. Nechápu. Ale to jsou pověsti. To jsou pověsti. Uj. Škoda, že tam nemáme ten safe trošku blíž, jako. To mě celku vadí, teda, jako, že musíme zase procházet ty... Všechny ty, jo, to je teda takový trošku blbý, no. Ale tak, co se dá dělat. A zatím je spokojený Dart, takže... Hele, Hudku, čeká se na to, až dokouřím IQOS, což se stalo právě teď. A... Dám si kávu, napiju se kávy. A jdeme na to. Tady dál. No, otevře ty dveře, šmejdi. Nebo je takhle zablokujem? Jo, R-kem se to chladí. OK. Scan the area. Je dobrý vědět. To už zase mám z toho ten pocit, jak se jmenoval ten film, jak pořád umíral ten Cruise. Tak pojď. Jede tam, že? Tak pojď. Ještě jeden. Jaký? Nesmím zapomínat na to chlazení té bouchačky, jako. Umřel? Snad jo. Looking for enemies. Jo,
Pojď, pojďme, pojďme. Takže tady odsaď asi. Když si stoupneme, tak zabíráme moc, že? No i když takhle, zkusíme to řešit takhle. Tak, jdeme na to. Dobře. Vyběhl jsem, protože z boku na mě šli. Tak otevři se. Jako tady se otevřely ty dveře a vyběhly aj odsuď. No ty vole, jakože můžu na útoky. Hele, Matesko, účtenkovka, to je fakt téma na pátek, ty vole. Teďka účtujeme s něčím úplně jiným. Fuj. Tak jo, zkusíme to, no, ty vole, toto jako vůbec nevím, jestli to pokryju, no, bude sranda. Tak jo, jdem na to. Thank you.
No, jsme o kousek dál. Scanning. Yo. I'm in position. Understood, Commander. Prepare for extraction. 2, 1, 2, 1. Agent Hask. Commander on deck. At ease. Mission accomplished, Commander. And 0 casualties. Looks like you're still second in command. Oh, I'm patient. I can wait. Agent Miko. Those jump calculations were perfect. Thank you, ma'am. Hope the landing wasn't too rough. Been through worse. Remember the Jawbess incursion? Still haunts my dreams. Contact the Admiral. Yes, Commander. And the message? The fleet's location is still safe. Today, the Rebellion dies. Co později. Oho. Exekuto. What? Take a while. If there's anything to recover, we'll find it, but the damage is extensive. We got a lot of wreckage to sift through. I'll let them know. Regroup with the others when you're done. Careful, Commander. Single target on the trail ahead. Wow. Hele, takže to bude nějak kombinovaný s tým... Tohle bude asi kombinovaný s tím... Jo, přesně. Ne, Rošinči za teroristy tady kampaň není. Ty vole, takže máme scan a máme Killstreak Vanguard, což nevím, co je, ale... Dáme šok. Je to takový. I've got eyes on 2 strike teams. One at the bunker, the other patrolling near the fallen walker. Good spotting, agent. We'll take it from here. Ty vole, ne, to nechci.
To je nějaká brokovnice nebo něco. No, musíme tady tohodle a pak se zbavíme. Tady tohodle rebela musíme prvního. Já teďka nevím, jestli tam můžu vletět a jako zastřelit, jo? To mě nepřijde jako dobrý nápad. Is there something I can do to help? Not right now. But I'll need your help prying the doors open once I'm done. Teď bych potřeboval zrovna ten... Jo, už je tady, už je tady. Why did you let me try? Maybe I can get it open. I know what I'm doing. It's over. Bunker is secure. Nevím, co to je, ale vezmu si to. Ne? Tohle vypadá to asi líp. Jako proč jdeme jak potichu, protože jsme Special Forces, jo? Tady těch. More rebels. Wait for my signal. Yes, commander. Tak. Shut that spot. Anyone else hear that? Pam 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 pam. Au. Keep an eye out. The Emperor might come back to search the wreckage. Don't let this strike team recover anything. Where are their commanders? Nothing but rebel grunts out here. No, ty vole, už tady máme zase tady máme spolubojovníka, jo? Teďka mě zhodil do ohně. No, jenom tak jako for the record. V klidu. Jako my bychom asi mohli rozstřílet, ale nemyslím si, že je to dobrý nápad. Já se musím dostat tady za tohohle. No, jdem to zkusit. Au. Au. Skováme se tady za tu nohu a zase si to vyskrujeme. Tady ten tady vypadá tak chudák osamoceně. Takže mu zlámeme vás. Jo, a teďka co tady ti dva šují? Tam je ještě jeden. A ten to nás nevidí, tady ten vpravo. Jo, on ten chodí teda po velkým okruhu. Ale já to vidím asi takhle, třeba to vyjde. A nebo taky ne, ty vole. Tak ne. Tak to úplně nevyšlo. Kde je ten poslední? Víte, kde je ten poslední? Tam je. Commander, rebel reinforcements inbound. Weapons free. Neutralize all targets.
Tady je něco. Chlapci. Yellowstone. Nevím, co to přesně je. Tak, hele, a tady, proč tady svítí to dél, ty vole? A do prdele. Ty vole, na to, že umíral, teda to hodil sakra dobře. Ty vole, ty je. Já mám teda pocit, že se mě ta bouchačka jako dost přehřívá. OK. Ty vole, my uvidíme vlastně... Ježíš, ne, ty vole. Ne, to nechci vidět, ty vole. To nechci vidět. Okay. This can't be all of them. Those rebel commanders must have already moved on. We should too. We're near platform 4. Is there a shuttle there? No, TIE fighters only. Even better. We should move carefully. We don't know how many rebels are out here. No, we'll deal with them the same as the rest. Today we wipe out that scum once and for all. Miliony lidí v jednom okamžiku. Look alive, agents. We can grieve later. Right now we need to move. On you, Commander. We need to reach platform 4 and secure those TIE fighters. Ale je drsná. Je drsná prostě vůbec jako jo. Agent Miko, scout ahead. Yes, Commander. Agent Hask, contact the Eviscerator. I need to speak with the Admiral. Yes, Commander. Patching you through now. Admiral, Infernal Squad is evacuating Endor. What's the situation? Vice Admiral Sloan has ordered a retreat. We're pulling out of the system. Make it to your ship, Commander. Survive. I will send you the rendezvous coordinates. Yes, sir. We'll contact you when we reach the Corvus. I don't understand how this happened. The trap was perfect. Someone made a mistake. High Command overlooked something crucial again. No, there has to be more to it. The rebels were outnumbered and outgunned. It's simple. The Emperor underestimated the strength of our enemy, and we paid the price. Commander, Emperor to posral. Permission to speak freely. Granted. I know we're alone, Aiden, but that's... Ale presi, tady je to úplně... Úplně prostě jako jinak. Tady prostě respektuju kvůli hodnosti, protože to je Imperium, to není žádný bordel. Apologies, Commander. Fire! Taking them down!
for enemies. Vylez z toho stromu. Patrol neutralized. It's what they deserve. Ale asi se koukneme k tomu bunku. I've got eyes on a rebel ambush. We lost a shuttle and our men are overrun. Keep scouting, agent. We'll see what we can do. Ale. Go. Ale co pak to tady máme? To asi je stejná puška. F2 Equip Launcher, jo, to si musíme pamatovat, F2. Protože Equip Launcher je něco, co chceme. Leilu taky nemám, no, Leila jako kdyby jako se vydala na správnou cestu, jo, což znamená spolupracovala s taťkou, tak ji rádi máme, jo, ale takhle je to abilita. Nevím, co to přesně je. OK. No hele, jako vezmeme si to, no. Nevím proč, ale vezmeme. Toto, jako no, tak hele, máme long blaster, no tak my máme sniperku de facto, jo. My máme sniperku, no. Hele, necháme si tu sniperku. Trošku jako co se tady děje, ty vole. Eliminate Rebels, ty vole, tak jo, ty vole, to je na... Ale tak jsme tady s našimi. Vedají, je to prostě bomba. Tady s přáteli, s našimi přáteli Stormtroopery právě mnoho hrdinů dneska padlo. Právě se snažíme vyčistit
Endor, aby jsme se z něj evakuovali, protože teroristé, jo, tady byla hvězda smrti, je tady hovno, teroristé prostě zaútočili. Mrkneme se tam dolů. Je to dobrý nápad. Tak jako není to dobrý, ty vole. Ach bože, tolik skvělých mužů a žen tady necháváme, to je hrozné. Vezmeme si... Já nevím, jako, proč nevzít Rocket Launcher, že jo? To je jako... Rocket Launcher je... Au. Rocket Launcher je věc, která se nám kdykoliv může hodit. Ty vole, už jsou tady, ty vole, už jsou tady. We won't be here much longer. Commander, look. Ty vole, vidíte, je prostě... Podíváme se, třeba tady bude ležet Luke Skywalker a končíme všechno tady tu hrůzu. Au. Nebo já jako nemáme čas, jo? Nemáme čas, Michale, bohužel. Bohužel nemáme čas odvážet naše padlé hrdiny, jo? Ano, pravděpodobně jako je sužero evoci. Ty vole, tam zase jich je. Jo, takže musíme zabít oficíry, jo? No, tak jako oficíry zabijeme. Přednostně. Teďka mě tak jako napadlo, když máme tu ten rocket launcher, tak to bylo úplně hodně. Au. Nepomohlo ty debeli jako oběhnout z jiné strany. We're done here. Agent Miko, what's your position? I've rallied a squad near the platform, waiting on you and Agent Hask before we move in. Okay. On our way. Okay. Aha, asi to obejdeme. Tady z toho nechceme se skakovat. Tomáši, prostě, jako promiň, ale tak se na to nemůžeš dívat. Tak se na to nemůžeš dívat. No, tak jako vezmu si ho, nevím sice proč, ale vezmu si ho. Není tady zase ta abilita někde, kromě toho zastraného hřícího lesa. Au. Jako divím se, že jsem na ty požáry ještě neumřel, jako jo, to... To je takzvané běhání po Endoru, jo? Takzvaný Endor track. A nic tady není, takže běžíme dál. Hasku, pojď, jdeme, pojď.
Ty vole, já hraju na nejtěžší obtížnost, ty. Au, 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 au. Au, au, au. Ty ale jako pochop, že hraju... What? Jako to si děláš prdel, ty vole. To tady umřu, jako. Nebo ne? No, dobrý, okej. Okay. Ty viděli jste toho pavouka, jak tady proletěl? Jo, to jsou naši. Agent Miko, situation report. Commander, rebels have seized platform 4. It's gonna be a fight to take it back. Looks like you're ready for it. Troopers, we're gonna take back that platform and evacuate this moon. And then we're gonna make the... Wow. Tak moment, jo. Unequip. Shield. Ty vole, jasně, shield, to je, to chceme, ty vole. A ještě chceme... Improved version. Asi tohle. Pojďme, pojďme. Útok. Hurá, hurá. Já to začnu, jo? A do prdele, ty vole, já nemám ten skener. Já nechci skener. Teda nechci shield, ty vole, já chci skener. Ty vole, ty vole, ty vole. Jo, jo. Houston, máme problém, trošku. Rebelové ukořistili... Jednou slajsnu. Ach ty, už by to mohlo stačit. Si ho teda nasadili. Rebels neutralized. The platform is ours. Get to the lifts. Meet me at the top to secure those ties. Yes, Mom. Copy. Opět si vezmeme rocket launcher. Hele, a teďka bych chtěl tady si změnit ty ability, protože teda ten štít je úplně na prd, jako. Jako štít není špatný asi, ale... Ale... Ty vole. Jo. Lidi. To jsou věci, které chcete. Ale hrozně rychle se to přehrývá, řekl by Tartarus.
A vůbec nevím, jak se z toho dostanu ven, ty vole. Ty vole, jak se z toho odchází? Nevíte někdo, jak vypadnu z turety? Tak zvuk má naprosto sexy, jako. Ty vole, jak z toho mám odejít, ty vole? Géčkem. No jasně, géčkem, ty vole, to bylo úplně jednoduchý, ty vole. No nic, jdem se teda kouknu tady. Něco mě říká, že nemáme úplně dobrou zbraň, jo. To je právě ten. Toto je ten problém. Protože já mám zbraň, která je na. To je problém. Teď máme jako v celku seriózní problém. Tak zaprvé teda si necháme ten scan. No, určitě si necháme ten scan. Hele, a asi si teda vezmeme... Jo. Vezmeme si jinou bouchačku, ty vole, zase celý znovu. Enemy forces are sabotaging our ships and preventing an escape. Take them down and secure the TIE fighters for our escape. Suppress and extract. I'm looking forward to it. Get the carpets ready for retreat. Yes, come on.
Musím říct, že tady tahle bouchačka teda se mi taky nějak zvláštně líbí. Ale ten officer je ty vole, tak na něj to bude mít takový ice, ty vole, že... Ty vole, co toto je, jako? Já samozřejmě vím, že to byl flashbang, ale jako... Nějak jsem si ho nevzal, no ale tak jako víš co, hele. Oh, baby. A říkal jsem vám, že vzdušný souboje mě vůbec nejdou. Říkal jsem vám to? To jste konec konců viděli, jako jak jsme doprovázeli ty bombardéry. Ach, bože, bože, bože. Exekutor. Hard to believe this is all that's left. Do prdele, tyhle, teď jsem si chtěl zapálit. No, tak to je teda paráda. It's the reason we've been fighting so long. We tried to make them afraid, we only made them angry. Tyhle, to je nádhera, ten zvuk, slyšíte ten nádherný zvuk? Nekecí do toho teď. The Empire will change, just like it did when they destroyed the first Death Star. We adapt or die. Commander, we have a problem. What is it, Hask? The Corvus was dead. Oh. Oops. Oops. Hele lidi, zapálíme si. Zapálíme si, protože něco mě říká, že tady tohle bude delší. Jo, jako Stigur, Skill, jo. Hele, Bario. Tohle je, to je svět Star Wars. Jo. To je svět Star Wars a tady nějaká newtonská fyzika prostě nefunguje. Jo. Síla a tak, jo. Smír se s tím. Jo, ty rozumět mi budeš. Jo, jinak ty zlý chlapec budeš. Jo, chápeme se. Se chápeme. Říct na to, co. Hele lidi, co na to říkáte?
Co na to říkáte zatím? Já se zeptám, co na to říkáte, a v tu chvíli prezi napíše, neumíráš moc často, ty vole, jako. OK. Já furt přemýšlím na tou první, protože já mám možnost dát jednu ikonu. Jo, jednu ikonu, kterou můžou subscribeři používat na kanále, tady na tomhle kanále, nebo respektive všude, ale hlavně tady na tomhle kanále. A jako buď to bude LOL, anebo to bude RIP, jo, ještě nevím, jo, ještě nevím. Hudeku, tak já mám ten tu Deluxe COSIC Edition, jo, COSIC, takže možná díky tomu to můžu hrát už dneska, jo. Pre-order, jo, prostě všechno. Jako ty bys Ezaku udělal rovnou kombinaci lolery, jo. No, Pilu v rekre je... Pilu v rekre, máš pravdu, hodně to připomíná Battlefield, to je... To jako to jo. Ale ty vole, who cares, ty vole, kampaň za imperiály, jako chápeme se, ty vole. Prostě... A jako musím říct teda, já nevím, jestli neznáš ty filmy, tak OK, jo, ale já si myslím, že ještě pro toho, kdo jako trošku zná ten svět těch Star Wars, jo, tak tady toto je prostě epic, jako. Teďka prolítáváme vrakovištěm kolem Endoru, no moc se nám to zatím nedaří, ale tak to je jedno. Je to prostě paráda, ty vole, je to paráda. No a vůbec, abych řekl pravdu, tak mi absolutně mi nevadí, že hlavní hrdinka je ta, jo, prostě ženská. Jako, ty vole, proč ne, ty vole, proč ne? Protože byli, jako ženský byli, normálně jako byli stormtroopři chlapi a ženský, jako, takže proč ne, tyhle. Martine Bočku, jasně, ale jako byl kvůli tomu hrozný rekt na... byl kvůli tomu hrozný rekt kvůli tomu. Je to prostě nádhera, tyhle. No nic, jdeme se opět pokoušet prolítnout tím vrakovištěm. Die.
Commander, we have a problem. What is it, Hask? The Corvus was damaged by the Death Star explosion. Engines are down, but the crew is making repairs. Get the rendezvous coordinates from the Admiral. Tady mohli bychom letět jako třeba někudyba, kde kurva není tolik těch trosek. Commander, I'm picking up quite a few ship signals outside the debris field. Any of them Imperial? Not many. They've either retreated or been destroyed. What about the Admiral Star Destroyer? The Eviscerator is positioned near the Corvus. It appears to be fully functional. At least Hask isn't alone on the Corvus. We might actually make it out of this alive. Já představa, že tady v tomhle bojuju. No trošku děsí. Jako já mám tak trošku strach, že budeme bojovat. Jo jo. Agent Hask, we're approaching the Corvus. What's the status on the engines? Ion injector systems at 60%. I'm diverting shield power to reignite the engine systems. Tohle, kde je to? Commander, fighters inbound. Bombers 2, defend the Corvus. It has no shield power. Bombers are making their attack run now. Vole, toto. To úplně není moje komfortní zóna, teda. To prdele. Máme tady X-Wingy. Nechci umřít. Engines are operational, Commander. Perfect timing. Agent Miko, get to the Corvus. I'm right behind you. Commander Versio, order your ship to retreat. Then join me on the Eviscerator. Sir? Classified orders, Commander. Ty vole, jak mám asi retreat, ty vole, když nemám hyperprostor? Yes, Admiral. Inferno Squad, the Admiral and I will rendezvous with you later. Understood, Commander. Wish to see me, sir. Approach. The Emperor is dead. So what happens now? We retaliate, Commander. The Empire will assault the very foundation of the rebels' pathetic belief in themselves. Tell me, Aiden, what is the source of their belief? Hope. Correct. This messenger's presence is a great honor, one I choose to share with my daughter. Admiral Versio, up
Operation Cinder is to begin at once. Resistance, rebellion, defiance. These are concepts that cannot be allowed to persist. You are but one of many tools by which these ideas shall be burned away. Heed my messenger. He shall relay you to your target. Operation Cinder is the last command of our Emperor, and the first step in securing our future. Inferno is crucial to its success. What's our target? You are not verified. That information can wait. For now. Here are our next assignments. They are unusual. But these are unusual times. Go, Commander. Do what you do best. In preparation for Operation Cinder, we've been ordered to the Fondor shipyards. Agent Hask, you and I will retrieve experimental satellites for the Star Destroyer Dauntless and oversee security for Moff Wraith. Agent Miko, you have the Corpus. No. Imperátorův poslední příkaz. Commander, we secured the satellites. Good work, Agent. Moff Wraith has informed the Admiral that Operation Cinder could proceed as planned. Attention, attention. Rebel ships have entered Fondor space. Oh, fuck shit. Aha, takže... Takže jo, no. Keep this Star Destroyer safe. The Rebels can't learn about Operation Cinder. To jsem nechtěl. Tohle jsem nechtěl. Move to intercept that enemy corvette. On your position. Kurva. Takže, protonový torpédo F-ko. Dobře. Yes, Commander. Corvus is on the move. Stay on it. Absolutely not. Agent Hask, enemy fighters closing in.
I'll lead him inside the station. Au. Richard, díky. To prdele! Jako to ta kurva ta neviděla, že mám přednost zprava? Do hangáru a zničí ho jako dobrá taktika, ale jak mám přistát nebo něco? Ještě tady toto zničil. OK, prostě. Co to mám jako za kanon, ty vole? Neříkám, 28 není moc, ale máme skener. A když máme skener, tohle, toto je jako... To jako není úplně... Máme tak postranou zbraň. A tady máme něco lepšího. Jo. Už na nás pozici čekají. Door, jo? No, když myslíš, že ti to pomůže, draku. Já mám takovýho robůtka, víš, a... Droid, slice the door!
Bojíš se? Měl bys. Taková hrozně nasraná imperiální agentka, proč jste jí odbouchlý imperátora. Má z toho úplně posttraumatický syndrom. Takže jako se máte na co těšit. Au, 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 au. OK. Počkat, takže toto, jo, tyhle, můžeme mít novou abilitu. A nová abilita, vážení přátelé, je termální granát, protože termální granát, termální detonátor je něco, jasně. A počkat, co ještě máme? Máme tady, co si ten pulzní kanon, ne, počkat, tady chceme tohle. Pulzní kanon, bravler. A jich potřeba něco na, do té pravé pozice. Ale tady jo, vezmeme si tady tohle, bude sranda. Tak. No naštěstí nás to nehodilo. Tyba, co nás tady zabíjí? Aha, jo, tady něco z boku. Tam na to. No, ale já hned se kryjnu a jenom se podívám tady do té krabice. Aha, já si myslím, že jsme dostali něco jiného. Tak nic. Či zavřeli přede mnou, tak to udělám něco. To jako mají celku jako bobky, bych řekl. Tak, dáme si náš oblíbený skon. Ty vole, tam jich je. Dělostřelecká baterie. Scan ahead. Nemáš vystrkovat hlavu. Tak zkusím, jak budu reagovat na tohle. Tohle ty sůstaní teda vydrží hodně. Tak to tady je blaster, no tak jako jasně.
naši osobní blástrovou turetu chceme. Ty, jak by planety dělat? Jo, takhle. Necháme si blástrovou turetu. Protože blástrová tureta zní hrozně dobře. Tyhle tady střílí na naši, na náš destroyer a já nemůžu najít nikde, kde bych to vypnul. Droid, overload the cooling cells. That'll shut down the cannon. Covered. Once that cooling cell is exposed, I'm going to destroy it. That'll shut down this cannon for good. Understood. Enemy troopers. Vážně, jo tady. Asku neměl z nich krýt, náhodou. Tedy já mám tu, hele, takhle. Zkusíme, jo, tady postavíme tu turetu, to bude dobrý, to bude dobrý, jdeme slicovat, nebo zkusíme to hodit tady tak, kde jsou Emenis, kurva, heavy weapons. Ty vole. Sakra. Hele, víte co? Vezmeme si klasiku. Vezmeme si jedenáctku. Vezmeme si jedenáctku, to je prostě jistota. Jo. Tady dáme turetu, ať si to užijou. Kde jsou sakra? Heavy weapons on that rebel!
Two down. I have an idea for the last one. No, dobře, a kde máme? Calling cell is ready, Commander. Aha, tam. Good, I'm planting an explosive. Jasně, ty vole. Do the honors, Commander. What happens when that bomb goes off? Watch and find out, Agent. No, to není úplně tak, jak jsme to plánovali. Tak to by se měli. No, takhle se prostě ničí rebelský křižníky. Jo? Je fakt, že tady takovýhle holek mělo Imperium hrozně málo. Jsem si úplně jistý, že jako střílet na naší stanici je jako úplně dobrý masterplán, ale Admiral Versio will cleanse the galaxy, Commander, to remind them who is truly in control. No, to byl asi náš fotr, ten admirál. Commander, fighters inbound. Destroy those ships! You know, if we could disable their cruiser, we could learn quite a bit from our enemy. The rebels have nothing to teach us if we adopt their weakness. Good shot. You know, if we could disable their cruiser, we could learn quite a bit from our enemy. The rebels have nothing to teach us. If we adopt their weakness, we fail. Quite right, Agent Hask. Order cannot exist until we bring the galaxy to submission. Excellent. Oh, the satellites are one step closer to safety. Where will we deploy these satellites, sir? Stop wasting time on questions, Commander. Release my ship. Kurva, kurva. Ty vole, Tomáši, tak sorry, až teďka jsem si všiml, že jako o něm mluví jako admiráli Versio, což je příjmení tady té kusky. Jo, dejte jim okupné bilicí, jo. To máte za exekutor. Marvelous work today, Commander. Your father will be proud. Máme takovou krásnou loďku. Satellites for Operation Cinder have been delivered to Admiral Versio. Our next mission is equally important. Inferno has clearance to access one of the Emperor's classified observatories buried on the planet Pilio.
It contains dangerous artifacts our enemies could use against the galaxy. The observatory is protected by a mantle defense system. Agent Miko, we need your technical expertise to disable it. Take what you need for an expedition, locate and destroy the observatory. Ale v klidu, jo. V klidu, to co asi zapálí, jo. Nemusíte spěchat. Pilo. Ale, kopa to tady máme. If the Empire's here, what I sensed was true. There must be something special about this place. You stay here, R2. The scanner's probably spotted us. What? I'll be fine, R2. You stay here, all right? What? Jako já. The Empire will be looking for us. I need to find out why I'm here. Jako já mám hrát za Skywalkera? I'm going, R2. I'm going. Ale tak jako, já to chápu. Hele, já to chápu. Tohle má být ta část té kampaně, kdy jako prostě ten hráč se musí pořádně naagrovat jako vůči tomu zlu, který ten Skywalker zosobňuje. Jo, jako já to chápu. Ale to jsou těžké zkoušky, jako to jsou těžké zkoušky. Že nesmí prostě podlehnout té rebelské straně síly, jo? I'm going, R2, I'm going. Tady nemáme ten pohled z toho. Protože Darkseid, přesně jak píše Michal, we have a cookies. Jo, we have a cookies. I'm going, R2, I'm going. No tak jo. Ty vole, teda jako fakt to vypadá moc hezky. Vole, to je hrozný.
tady něco v tom táboře, asi ne. Snipuje, ty jo. This isn't what I wanted. Yeah. Okay, mrkneme se do jeskyně. There's something down here, something unnatural. Is that what called to me? Perhaps it was something more. Oops. Oops. Looks like I'm not the only one who wishes the Empire wasn't here. Sounded like you needed help. Yeah, I do. You think you can get me out of this? Hold still. I know who you are. Why'd you help me? Because you asked. Jestli on zradí. I've heard 100 stories about the Jedi. They terrified me as a boy on Coruscant, but you.
Come on. We need to work together if we're gonna get out of here. You're looking for something. So am I. It seems the Force has brought us together. What a stroke of luck. There's always more to it than luck. Right. The Force. Is that what got you past my name, or was it the lightsaber? I'm sorry. That's what I thought. So why am I still alive? They didn't give me a choice. You did. More bugs! Watch my back, and I'll watch yours. Yeah, I don't have much of a choice. They're angry. We're invading their home. That amber. It's like concrete. It hardens almost on contact. It shatters on contact, too. Here. We're getting close to the Emperor's observatory. So that's why you're here. Don't worry. I'm here to destroy it. Hold on. The observatory is protected. If I don't disarm the defense system, the entire cap will explode. It's covered in the amber. I'll uncover the terminal. How's that? Better. The defense system activated. The clock is officially summoned. Your defense system is upsetting the wildlife. I think we're waking up the bugs. I'll hold them off. Keep working. Můžu si to už opravit? Zkus to trošku rychleji, prosím. Zkus to trošku rychleji, jo? We've got 4 minutes before the system explodes. No, to je úžasný, ty vole. Can't believe, but I'm glad you're here.
I'd say we're both lucky. Inside these doors, those bugs don't like it. There's nothing on this thing. How am I supposed to open it? With a key. Why would the Emperor have a vault that can only be opened using the Force? Why do you think? You're telling me the man who destroyed the Jedi Order was secretly one of them? No. I'm telling you that as a boy on Coruscant, you were frightened of the wrong thing. There's nothing dangerous in here. The Emperor's protecting junk. This is all worthless. Not all of it. What is that? I'd like to keep this compass, if you don't mind. My mission is to destroy this place. Why would I let you do that? Because I asked. Thank you. I won't stop you from destroying this vault. Wouldn't you say the Empire's done enough damage to innocent worlds? Glad we were brought together, Del. So what happens now? We both walk off in separate directions and pretend like this never happened. Poyendoru. I don't think you can. There's still conflict in you. Of course there's conflict in me. I'm not blind. I know what the Empire is capable of, but what else is there? A choice. The rebellion? No. A choice to be better. May the Force be with you. Jaku je hrozně daleko. I'm Agent Miko. The Admiral needs us to extract an Imperial ally on my home world of Vardos. The target is Protectorate Gleb, a local official who once mentored both Agent Hask and myself. I don't know how this connects to Operation Cinder, but I have to trust the Admiral. Make the jump to Vardos. That's the Dauntless. The ship we rescued on Fondor, why is it here? Well, it's delivering cargo. It's carrying those satellites. Moff Wraith said they were needed for Operation Cinder. But he wouldn't tell us the target. Neither would the Admiral. Now I know why. Satellites are aligned, sir. Excellent. I'd
did not call for you, Commander Versia. Vardos is our target? One of them, yes. Why? The entire planet and its people, they're loyal to the Empire. The Emperor commands it. We'll purge this Nepochybuj. And the galaxy will remember who is in control. This is our home. The Empire is our home. And we will do as the Emperor commands. I don't take orders from dead men. You take orders from me! Activate the satellites now. Leave for Vardos immediately. Recover Protectorate Kleb. She is your only target. That is all. That is all. Tomáši, na to ani nemyslím. Tady ještě vlají, ty vlajky pořád. To je jako kde ho najdu, jako třeba, nemůžete mě říct. Dobrá práce. Neznám nic krásnějšího než pohled na AT-AT takhle, když prší prostě jako tak. Fakt, to je prostě nádherné. To je prostě nádherné. No, vidíte, snaží se ochránit ty civilisty. To je nádhera.
Jako tam začne pršet a ti lidi hned z toho obvinují Impérium. Jako nechápu, nechápu. Měl tady být císař, jako? Gleb oversees the future Imperial Leader School here. She crafts loyal, capable troopers. Like Aiden. Like me. Now she's calling it a favor. The people of Vardos are loyal to the Empire. Why should they be left to suffer? This is all for the greater good, Commander. None of this looks good to me. Vyšší dobro, to je přesně ono. The Empire is our home. Operation Cinder is a test to prove that we are worthy of what it will become. You sound like my father. It is about time. Hayden Versio. Admiral Senyu. I knew I was important, but to risk his own daughter's life. Target acquired. Get a move on, Gleb. Well, she is giving me orders now, Precious. Whoa. Get... Look, he is with me. The others will stay here. They are not important. Come. Commander, we have a ship on landing bay 2. You'll be safe there. Go, go now, go! Whoa, what are you doing? No, stop! Stop! This is not our mission. Stand down. It's okay, we'll get you off-world. Go. No. Don't you! I am your commander! Stand down! Aiden, our orders are clear. Tomáši! We are to recover the Protectorate Gleb alone. Things have changed. Look around you, man. Do you even recognize the Empire anymore? No, please don't do this. The Just Empire's don't do this. Job is to save civilians from things like Operation Cinder. This is the new Empire. If this is the new Empire, I want no part of it. I'm taking the orders of my commanding officer. Are these your orders? Are these your orders? Because if they are, this is treason. Are these your orders? Yes. Then I have mine. Lower your weapon. Defiance will be the death of you. Admiral Versio. Commander Versio. And Agent Miko have abandoned the mission. They've committed treason. I'm sorry. Understood. Return Gleb to me. That is your mission. I will take care of the traitors. There's a passageway on the other side of the plaza. That's our way out. I'm with you, Commander. Hold your fire. If they spot us, we're in trouble. Tyve, toto jako se mě teda vůbec nelíbí, jako. We're too exposed. We need to get out of the open. They don't see us. Let's keep it that way. The storm is picking up. We need to get off this planet. We got lucky. Come on, into the passageway. You're up. We have to reach the Corvus and get out of Imperial space. It's our only chance. You heard your father. They'll shoot it down before we can leave. Then we need to take down the anti-air cannons.
This is very bad. Keep it together, Agent Miko. We have civilians on the Corvus relying on us. We don't have Imperial comms anymore. The Corvus won't even know we're coming. We'll figure it out. Go for the shock. What's that over there? Need a slice. Ale takhle jsem si úplně teda jako hru za Imperium nepředstavoval, vám řeknu. Že jako ta kočka při první příležitosti jako poruší rozkazy. Ale přemýšlím. To jsem nechtěl. No, bože. Escaping ships. We're not the only ones searching for safety. Slicing. This way. Stay quiet and they won't see us coming. Understood. Wait for my mark.
Všechno špatně, přátelé. Droid, slice it. Lots of troopers up here. Walkers deploy troopers in this area. Maintain cover. We're gonna steal an AT-AT. No, Michale. The cannons are strong enough to punch through the anti-air turbo lasers. Exactly. And if we destroy the targeting dishes, we'll disable every AA in the sector.
If we destroy it, it will disable every turret in the sector. Take it down. I'll get us to the Corvus. Weapons in this sector are disabled. Get to the Corvus. We are leaving Vardos. I'm bringing us as close as I can. We have a barricade blocking our path. Lidi. Jako lidi. Toto je teda jako velký špatný, no. Jo, jako, jo, jsou šťastnej, že chodíme tady v AT-AT, jo, ale v AT-AT chodíme a ničíme jako imperiální vojáky, jo. Imperiální AT-ST, ty vole, jako, a za tohle jsem dal 100 Eček. Za 3 hodiny, kdy to jakž takž jako bylo dobrý. Do toho ještě počítám Luka Skywalkera. Ty vole. Another unit inbound. Heavy spotted.
Ale zkusme to. Stand your ground. To je tady ta kravina, jo. Jak zničíme to AT-AT, jako jen tak to vědět, tak mě to nezajímalo, mám někdo nějaký nápad. Ostatně víc, no. Admiral Versio. Agent Ask reporting. Mission accomplished, sir. Congratulations, Commander Haas. Teď budeme hrát za Haska, doufám. Asi ne. So, we're not completely alone. Some of the crew stayed with us. Protected the refugees against those who wouldn't. How are they? Shaken. Confused. But safe. Just want to know what's next. We have to warn people. Who? The rebels? They're just gonna toss us in Sunspot prison before we can even say a word. That's why I think you should just take the Corvus and go. Leave me a TIE fighter. I'll set off a distress call. Wait for the rebels to find me. You really think I'm gonna let you just float out here alone? Del. We're Inferno Squad. No to už nejseš, jako. Už jsi zradila. Leave me. The Imperial Raider Corvus, sending a general distress call to the Rebel Alliance. We surrender. Contact the general now.
So you thought it was a trap, but brought them on board anyway? You're always telling me to take risks. Seemed like the most irresponsible thing I could do. That a boy. Hello. I'm General Lando Calrissian. You must be the Imperial defectors I've heard so much about. General, we've already told your people everything we know. Let's take a walk. Okay. What is this? A bad idea. You settle a bet. Trip thinks you're Imperial spies. What do you think? I think you're scared, running for your... Lidi. Hele. To je asi všechno. To je asi dneska všechno. Protože... Asi jsme dohráli. Jo? Asi jsme ten Battlefront dohráli. Jo? Tu kampaň. Jako nějak moc nevěřím, že třeba ona jako, jo, se obrátí na tu správnou stranu. Jo. Fakt jako moc to nevěřím, jo, že to je vlastně jenom, jo, jako aby prostě něco. Jo, jako fakt tomu moc nevěřím. A tohle mě teda jako... Hele, já jsem čekal, že dojde k tomu switchi. Jo. Jako já, jako, že jo, tak nebyl jsem tak naivní, jo, aby nějaký vývojářský studio udělalo hru, kde Stigurek bude moct hrát celou kampaň a ničit rebeli. Jo, to jako jsem nebyl tak naivní. Ale teda, že to bude takhle, to teda jako, to mě teda hrozně zklamalo. Jo, že tam jako pololkujeme chvilku na Endoru, utečeme z rebelského vězení, pololkujeme na Endoru, dáme jednu vzdušnou bitvu a při první příležitosti prostě porušíme rozkazy a zradíme. To jsem teda nečekal. No nicméně máme 11, což je taková ideální doba. A jako já vůbec nevím, jestli to budu hrát dál. Jako. No hele, Tomáši, čekal jsem to trošku později. Jako. Čekal jsem to trošku později, protože tohle teda... No já si to ještě rozmyslím. Já jsem se na to tak těšil, ty vole. Musím teda říct, že i ta gameplay stojí pěkně za pet. Jo? Jako je třeba teda říct, že oproti tomu Call of Duty, tady tohle, jako jo, je to nádherný, je to nádherný, jako ta hra, grafika, všechno je hrozně krásný, ale nemám takový ten pocit toho, ne, ale hudeku, ty vole, vracet to nebudu, jako, ale prostě, nemá to ten feel pro mě. Bože. Takže lidi, tak asi no. Hele, takže díky, že jste se dívali a jako asi dneska všechno. No. Nezapomeňte se podívat na moje naprosto našlapané video, co jsem dneska vydal. Tam o Friskutovi a o Benatarovi. A fakt jako asi dneska všechno je 11, ale zítra jdeme do práce. A jako asi to dohrajeme, jo? Asi tu kampaň dohrajeme, ale teda nejsem z toho moc odvázaný. Podíváme se na bedny. Hele, víte co, ještě otevřeme bedny. Hele, já jsem zjistil, že plno lidí prostě otvírá bedny a je to takový jako, že prostě hrozně
otvírání beden je hrozně cool, jo, jako jsem pochopil. Takže víte co, otevřeme si ještě ty bedny, co tam máme, jo. Tak, kvitnem to. Doufám, že se to nějak uchovává. Sakra, takhle. Hele, bedny jsou nějaký bedny, jo. Mám tady 9 beden, jo. Nevím teda proč, ale tady totiž, jo, pozor, kariéra, kampaň, ty vole, my jsme získali, ty vole, my jsme toho získali. Tohle chci taky. Teda podívejte se na to, claim reward. To já získáváme nějaký peníze, to je úplně úžasný. Ty vole, pozor, lidi. Pozor, takže máme tady mise. A čeká nás teda ještě, jsme 1, 2, 3, 4, 5 máme za sebou. A ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže asi... Hele, asi, no uvidíme, možná dáme tak nějak... Ty vole, tak tady musíme najít. Ještě Hayden jeden, tady musíme najít, no ty vole, tak to budeme mít co dělat teda, no OK, no. Takže to, ty vole, tak to je super. No a pak tady jsou totiž nějaký collection nebo co. Tady se za to dá odemykat něco. Jo, tady třeba za 5000 si můžeme odemknout tu verzi, jo. Ale tu jako už si odemknout nechci, protože zradila. Za 10 000 si můžeme odemknout Palpu, za 10 000 Čubaku, za 15 Vadera, Luka taky za 15, Leju za 10. No, se nedivím, že je tak levná teda, jako, no, je nejlevnější, OK. No a tady toto, ano, a tak tady jsou teda 10 beden máme, ty vole. Teď jsme zehnali tu další, no, to je asi jedno. Hele, bedny jsou něco, co, hele, extend your collection. Hele, bedny, tady máme early pre-order bonus pack, Ray pre-order crate, Kylo Ren pre-order crate, heavy metal upgrade pack, ty vole, máme tady bedny prostě. Jo. Takže, a já jako nevím, co v těch bednách je, ale prostě to otevřeme, protože tam by měla být nějaká náhoda, něco by nám z toho mohlo padnout. Jo, a padnul nám lightsaber, což já nevím, jestli je dobrý, ale asi jo. To jako abych řekl pravdu, vůbec nechápu, jo, co nám padlo, jo, jako to zase tak tomu nerozumím, ale... Hele, rozhodně si ekvipneme takový krásný lightsaber, tak. Jo, toto jsou asi nějaký předefinovaný bedny. Tak, ukažte. Jo, tak máme tady nějakou Reju. Nějaký skin. Ty, jako lidi vůbec nevím, co to je. Pak tady máme nějaký vylepšený. OK, dobrý. No a jo, to je do multiplayeru, to je jako jasně, to je do multiplayeru, to určitě je do multiplayeru. No, tady máme Kylo Rena, to je úžasný, do toho nikdy hrát nebudem. Heavy Metal Upgrade Pack, ty vole, tak toto mě zajímá. No, asi jo, asi mám, Michale, asi mám,
Asi určitě. Tak, ty vole, tady máme úplně super věc. A nevím, co to znamená. OK. Dobře. Oficír bedná. Jo, tak tady jeden epík, tak úplně. No, to je úžasný. Za oficíra jsem ještě ani nehrál, tyhle. Dobře. Tak, další. No já, hele, já ty Disney, MT, já ty Disney... ty vole, Improved Thermal Detonator. Dobře, tak to je super. Tak, specialistu ještě otevřeme, ten bude, ten má myslím tu sniper. Úžasný. No, tak, daily login crate. Dobře. No tak jako, víš jak, jako loutku, ty vole. Dostali jsme kredity, dostali jsme crafting party, což teda taky nevím, na co je. Ale určitě lepší je mít, než je nemít, jo. Jednu hru dáme v multiplayer, jednu hru, abyste viděli, že já jsem jako úplně marnej ve všech. Ty vole, Han Solo, úžasný. Úžasný. Jo, a tady máme poslední bednu. A jsou v ní dvě zelené věci, což nevím přesně, co znamená. Jo, to je úžasný. OK. Tak, a tady pak si můžeme... bedny si můžeme kupovat, jo? Jo, hele, a máme 9000, tak si koupíme jednu bednu. Jo, jenom abyste viděli, jak se kupují bedny. No a... a je v ní tady tohle, jo? Což přesně nevím, co to znamená. Jo, ale vypadá to taky hezky. Jo? OK, tak jo. Hele, tak to byly bedny. Jo, to byly bedny. A teďka... tak, hele. Hele. Takže zkusíme si teda... tak, co máme? OK, dobrý. Tak, máme... máme tohle, tak to si ekipneme, termální detonátor, to jako asi chceme. A pak máme možnost si ekipnout tohle. Jo, tak to si taky ekipneme. A teďka buď můžeme mít tohle. Ty vole. Místo naší krásný DC-15, že bychom měli tady takovouhle věc. Ale tak... ale tak to... jo, tak si to vezmeme. Ale když to máme, tak si to vezmeme. Jo, teď si upravíme tady tohodle. Jo, ten může mít Improve Shield, tak to asi je jako dobrá věc, to bych řekl. Tak, co může mít za... jo, může mít tady tuhle našlapanost, tak to asi jo. Jo, tak to asi, to si asi vezmeme. Oficíra ještě si kostumneme, ten může mít dvě ty karty. Jo, tak toto si vezmeme a toto si vezmeme, protože to je jediné, co si můžeme vzít, že jo, logicky. A on může mě tady teďka nějakou jinou bouchačku, tak to taky jako takhle, tak to si asi vezmeme. Tak, a specialista to je ten. Jo, tak toto je nějaká vylepšená mina, dobře. A co může mět? Jo.
tak to taky equipneme. No hele, a počkej, ještě jsem chtěl toto, mám to s tím. Jo, equipneme tam ten mod. Tak. Hele, a ono nemá moc cenu, protože my si jako vůbec nešáhneme na ty heroesy, jo? To jako, to prostě je, co ještě tady? Customize, co můžeme ještě tady vykostumizovat? Už nám to tady... Tady nám to ukazuje, že ještě něco tam můžeme udělat, ale srepezlí. Jdem na to, dáme si jednu hru. Hele, já vás upozorňuji, jo, že prostě ten můj skill je naprosto hrozný, jo, jako tady v tomhle, takže chápeme se, jo, nečekejte nic, jako jo, prostě klasika. Ty jsi až prdel, ty vole, ne, jako někoho najdi, sakra. No. No, jako hudeku tady jako právě hraj, co umíš, tak to bychom jako přepli na Crusader, jo. Protože to jako prostě neumím. No, Tomáši, jako mě to taky sere, to jako musím říct, že mě to sere, no. Protože fakt jsem se na to těšil jako prase, ty vole. Ty vole, ještě nás to hodí za rebeli, ty vole, no nic, tak jdeme na to. Tak, připravíme se na omření. Pracovat s tím oknem. No, tak ne, to tak. Trošku přitvrdíme. Ale trošku přitvrdíme. Ty vole, v pátek stream na... Ty vole, já nechci tematický stream, ty vole. Já chci stream... Kurva. Já chci stream, kde prostě nebudu muset se na to chystat. Ale máme Viktory, ale tak dobrý, ještě jedno. Rebelský Viktory znamená, že všichni uletěli. No. A za to mi hraje. Já nechci tematický, jo, jako já nechci se moc připravovat, víš, i když je pravda, že zase v pátek bude volno, no, tak jako nevím, hele, nevím. Ale co chceš jako zase 17, jako řešit 17. listopadu, jako jo.
OK. Ty vole, Nabu, ty vole, Nabu. My jedeme Nabu za... Jako proti battle droidům, jo? Tak to už asi. A ty kreténi na nás budou útočit těma těma, že asi. Au. Heavy chci. Ale jo, jako tady se dá dát kill. A řekněme si teda, že mě to nějak extrémně šlo, to se taky říct nedá. Zabojím si ve vzduchu jen tak pro prdel. Pojďme. Jo, tak dá se bojovat i ve vzduchu.
zrovna musí vystřelit z toho, jo. Nic, jdeme do toho, jdeme do trupra. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Au, vole. Kurva. Jsem se nechala chytat. Se nepovedlo. Ty vole, samozřejmě, ty vole. Mě se ptej, jestli jsem zkoušel ty vole MMORPG Star Wars. Ty vole. Všechny ty vole, IT. Mně to prostě nejde, no. Mně tohle prostě nejde. Ty bláho, protože to už je, to je mrtvá hra. Jo, a přiznám se tě. Ty dohrál jsem všechny klasy. Teda jako za naše, jo, samozřejmě. Jo, chápu. Ty vole, a jak se mám krejt asi, ty vole? Když mě to ještě tady vyspawnuje přímo proti tomu, ty vole. Opatrnější říká, že tak budeme opatrnější. Vezmeme si hevinu a budeme opatrní, ty vole. Watch out! Enemy leader on sight!
Flex station re-secured. Hodil termální granát, no. No tak prostě, jako já to hraju, jo, chápeme se, jo, jako prostě tak jako jedem, ty vole, a jako jedem, jo, jako prostě to není, jako, tak jako bojujeme za správnou věc, no, teďka, ale, no, ale jo, teďka asi, jo, jo. Pojďte vy zmrdí, kde jste, vole? A do prdele, ty vole. No, tak jako Bario, ty vole, prioritu změnit, chci někoho zabít a nechci, aby mě zabili, ty vole. To jako se úplně rozcházíme, ty vole. Úplně se rozcházíme. Ty, doufám, že jsou tam naši, ty vole. To jsem nehrál, Tomášik, ty Ghost Recony a tady tohle, to jsem nehrál. Klecio jsem jenom četl. Jako nechápu, jak můžou tak rychle zabít, ty vole. Já to prostě nechápu. My každopádně ztrácíme ty dveře, ty vole. A ztrácíme taky muže. Dobré muže. Dobře, pár jsem jich ztratil já. Nejsem dobrý na tyhle hry. Nejsem dobrý na tyhle hry. To jste si možná všimli. To ne. Vod. Ale vyhráli. To je důležitý. To je důležitý. Hele lidi, a to je dneska fakt už všechno, protože zítra jdeme do práce. OK, to jsem chtěl vidět.
Takže fakt už prostě půjdeme spát. Takže já se, to jsem nechtěl. Takže já se s váma rozloučím, doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že se vám to líbilo víc než mě, protože fakt jsou z toho takový špatný. Jo. Fakt jsou z toho takový špatný, protože jsem čekal víc. Jako čekal jsem kampaň za skvělé Imperium a je to takový, jako zradila hrozně brzo. Tak jo, lidi. Zatím se mějte. V pátek od 9 bude regulární stream, to všichni určitě víte a uvidíme, o čem bude. No, tyhle, jako jestli se vůbec nevím. V každém případě dobrou noc. Čau.